První polovině prosince se uskutečnil další ročník Giuseppe mistrovství České republiky v League of Legends, kde jsme poznali už 9. šampiona v historii. Mezi největší favority jako každý rok patřila Esuba, které se ale turnaj letos nevyvedl. Hráči v modrých barvách nestačili v semifinále na Dynamo Eklot a poprvé v historii tak tradiční organizace chyběla ve finále. Novým českým mistrem se nestal jejich přemožitel, ale lolkařský tým pod křídly Sinners. Hříšníci si s Eklotem poradili 3-1 na hry a pro svoji organizaci získali první letošní titul a cenný pohár k tomu. Valorant scéna netrpělivě očekává první světový šampionát, který se odehraje v prosinci. Scéna ale žije i při tomhle čekání a v posledních 2 týdnech se odehrály 2 velké turnaje, kde se o medaile prali také čeští hráči. Ambi hrající za španělskou organizaci Giants Gaming ve velkolepém turnaji od Red Bull dokráčel až do semifinále a nakonec sebral bronzovou medaili. Ještě o stupínek lepší byl hned na to jiný český hráč Rias, který reprezentuje Movistar Riders. Na finále celé sezony ve Španělsku se Riasově týmu podařilo vybojovat stříbrné medaile a rovných 100 000 korun k tomu.